Dámy a pánové, zde vás vítám. Americe 60. let, akorát že v nacistické Americe. Užijte si tohle videjko, jsem moc rád, že si děláte like, odběr, budu za ně moc rád, promiň, omlouvám se. A já teď budu méně mluvit v tomhle díle, protože předpokládám, že teď bude hodně různých rozhovorů, tak bych je rád poslouchal, teda chat, jakoby tady. So, Americans, are you going to the concert tonight? Oh, Jeb here is. He's a big fan of DK for Ain't Jeb. The music makes me happy. What's wrong with that, Wayne? Nothing wrong with that, Jeb. I like your style, Americans. Very good. You're part of the Reich now. Subject of the great Führer. I hope for your sake you consider the Reich and all its glorious people your own. Yes, of course, sir. Mm-hmm. Let me give you some free advice. You are witnessing a new dawn for America. You have a choice in this new world, because the time will come when, how do you say, the wheat detaches from the chaff. Have you taken your German lessons? Oh, yes, sir. Mm-hmm. Good. You, how do you say thank you in German? Oh, of course, sir. Let me see. It's, yes. Dank. Yes, out with it. Danky. My God. Was that all right? No, that was terrible. You're butchering my beautiful language. It's danke schön, verdammt. Say it. Danke schön? Incorrect. Danke schön. Danke schön? I've heard enough. No more. I'm so sorry, sir. I'm still practicing. You will practice harder. Oh, I will, sir, and I am so sorry. Tady nějaký kukláči, tak je hnedka, hnedka si jich tady prověřil, protože prostě já míci. Jo, já jsem v Rooseveltu teďkon. A tady do nějaký postranní uličky se podívat, protože to mě velmi láká. Ojojoj, to je proč mě láká. Nazár. No, povídej. No. Tak nějak, no. Tenhle typek mi úplně připomíná toho voplce z Old Bloodu. Úplně jak on, jenomže tenhle plešatý a... trochu jinej. Jakože vypadá trochu jinak, ale... jinak je to prostě v podstatě on. Co pak tady máme? Tady máme benzínku, co tady můžu prozkoumat? Noviny tady máme. Co si přečteme? Říšská média jsou nejpravdivější v celé historii. Nejpravdivější. Okej, když to říkáte, hoši, budeme vám samozřejmě věřit, protože nacistům se nedá nevěřit. A to je asi bude to samý. Jo, jak tam hrajou, ne? To je už tyhle jejich oblečky. Tyjo. Ich hab die Kerben an deinem Gewehrkolben gesehen. Ein beeindruckendes Ergebnis. Das sind keine Abschüsse. Sorge dafür, dass das Gewehr mir nicht wegrutscht. Ich hab Probleme mit schwitzigen Händen. Ich krieg Ausschlag an den Füßen. Was sollen wir mit dem Bier? Mir gefällt's. Kaltes Bier nach Dienstschluss und Welt ist in Ordnung. Hey, ich lade dich heute Abend ein. Die haben nur diese winzigen Ami-Gläser. Aber wir können die Blumenvasen von der Fensterbank nehmen. Abgemacht. Keep your distance. Pardon, pane. Jo, tobě se nelíbí ten výběr? Fucking crouch shit. Screw it. Ty jdete tady toho tolik, tak si hned něco vybral. A jemu se o nic nechutná, rozmazlenec. Co pak budeme mít tady? Pojáme se. Tady někdo právě noviny. Ne, v pohodě, díky. Co máte tady? A to jsou nějaký oslavy akorát. Celebrating your own destruction. I'm so happy you Germans brought some culture to this country. Commandant Neidner? Did I pronounce that right? You really must correct me if I didn't. Oh, just a bit more practice, Frau Neidner. And you will pass the test on changeover day with the highest marks. I just couldn't stand all that primitive jungle music they used to play. Jazz and rock and roll. Quite verschrecklich, like you would say, right? Yes. Good, Fräulein Edler. You know,
I see great potential in you. Your attitude is impeccable. You flatter me, Captain. You are lady deserving of flattery, Fräulein. Jo, tak ten si chce vrznout. But I wonder one thing, Captain. Tell me. Why do you tolerate that awful band, Decaffer? Those boys are Englishmen pretending to be German. I even stopped listening to Mozart when I heard he's not German at all, but some kind of impure Austrian. Not Beethoven. That is... Fräulein Edna, may I remind you that the Führer himself is Austrian by birth? And so is my grandmother. I'm very sorry. I didn't mean to... To insult the Führer like that is... It is outrageous. I really didn't mean to... Be quiet, Fräulein. Tak. No to je v prdeli. Tak to je mrtvá. A nebo se s ním bude muset vyspat. Quiet. Dobrý. Co tady, na co se tady stojí? That's terrible. What did he steal? Ježišmarja, to vypadá hrozně. Ty vypadá jak socha úplně, fuj, ježišmarja, co to je za texturu tohle, co? Co tady máte, koláček nějaký, dáme si koláček, takový to zrovna akorát včera pekla mamka. Je moc dobrý. Tak jo, už zase nebudeme tady toho přebíhat, přehánět s těma rozhovorama. A půjdeme taky něco trošičku tady dělat, mám jít do nějaký restaurace. Půjdeme se tady podívat po nějaký tý, co to si... Hej, koupíš, ať ti to prodáme. Já si se tam dáte, neprodávám. Super, schytnil rozvodu. Tady by něco mohlo být takhle po tom boku, co? Co si myslíte o tom? Krásný autíčka teda všude tady stojí. Nackovský vlajky tady, ježiši maria, to je... Ty propaganda toho fašounismu, to je strašný. Papa Joe's All-American Diner. To je ono. My kind of dive. Tak jo, jdem dovnitř. A co to vlastně držím? Já jsem nějaký hasič nebo něco, ne? Hoist gallant, Peter. I don't know. Stuff? Practice your German, dear. We'll need it. Was denn für Sachen? Dass der Führer ist ein großer... Ha, jo, když ho nevzali na uměleckou školu. I mě vzali na uměleckou školu. Bobby told me that the Führer painted the Mona Lisa. That he made the atom bomb. Then he put my head in the toilet and flushed it. That's awful. Someone should teach young Bobby some manners. You can bet your behind his mother won't do it. I want you to promise me you'll stay away from him. Are you listening to me, Peter? Now, pick something from the menu. Já si jdu taky něco vybrat. Ting, ting. Please hadn't taken away the help. When will he ever get home cooked meals again? Mom, can I have the chili? Oh, hello there. Sure, please. Yes. Have a seat at the counter. I'll be right with you. Okay, ma'am, what'll it be? Close, unfortunately. Oh, it's to go. We'll be quick. Let's see. I'll have the... Blazkowicz. Speci knows you're coming to attack the Oberkommando, but he has no idea you bring in a damn atom bomb. You gotta break him the news. Aha. Jo, to je vlastně ta bomba tohlenstvo, která vypadá jak hasičák. Ajajaj. Ten se mi tady nelíbí, ten. Já jsem tady zrovna něco chtěl řešit. Heil Hitler. Wow, ty jsi humorníček. Fireman, I recognize your face. Very Aryan face at this too. Vůbec nevím odkud, jo, to je asi ono. Now you, show me your identification papers. Aj. Tak počkej, já se po nějakých podívám, ty. No to je v piči, jestli on na to přijde, tak to bude v piči, to by bylo úplně v piči. I love strawberry milkshake. It's perhaps my favorite American thing. So simple. Just milk and ice cream. The rest of the menu, however, I think you will need to address.
I think it needs to be more German. Yes. Tell me, are you from here, John Smith? I read here that you operate out of Station 6. What's the location of Station 6? Oh, that's better than I'm unfamiliar with this station. Kommandant, Sie werden vom Oberkommando verlangt. War das nicht Zeit? Ich brauche meine Erdbeermilch. Leider nicht, Kommandant. Das Oberkommando verlangt, Sie umgehend zu sehen. In Ordnung, ich komme schon. Jo, vyšunkni ho celé, prosím, děti zmrzne mozek. Ty jo, měl jsem docela štígro. Oj. No se, Dobrý. Máme zavřeno, už to prodáváme. Not that I don't trust you, Blazkowicz. There's nothing saying you couldn't be wearing a mask made to look like William J. Blazkowicz to hide your alien space lizard facial traits. So, I need the password that Grace gave you. She didn't give me one. Right. Off with the mask. Show me your lizard face, motherfucker. Super special, lower your weapon before I break your arm and put your lights out. I knew it was you, Terror Billy. I was just fucking with you. Come follow me. So, welcome to Mission Control. I haven't had much of a chance to clean up around here. I'm sorry about that. Good stuff, this shit right here. It keeps the signals from getting through. Very effective against alien mind-reading devices. How's Grace? Good. Baby Abby? Fine as cream gravy. Christ, I miss her. Even the pissing in the face part. Maybe I miss that the most. Little fucker. So what have you been doing down here, Super Special? This place? My papa and me used this place to collect all the evidence we could find of the government cover-up. Cookie? It's been more than a decade now. Summer of 47. I was the same year I quit working as a lawyer. And the year I joined the Black Revolutionary Front, after I got Grace acquitted from that murder charge that the goddamn FBI pigs trumped up against her. Anyway, one night, Papa heard something on the police frequency, and he brought me up north to Murphy's Ranch, where we found this flying saucer-like thing that crashed into the ground. And wouldn't you know it, the U.S. motherfucking military swooped in and quarantined off the entire Peru. Gave us some kind of bullshit story about a weather balloon. They were lying out of their asses, because we made off with some actual hard evidence. Here, take a look at this. Pulled that baby right out of the crash site. Now, does that look like something that came off a weather balloon? This place is where we kept the records and started surveilling what the military is up to. Papa built most of it. So you reckon what you saw was a spaceship? I'm not saying it's a flying saucer from outer space, but it was clearly extraterrestrial in origin, if you catch my drift. It's all fucking connected, man. If you trace the chain of causation, you find yourself in a secret underground facility about 10 clicks east of Roswell, up by Bottomless Lakes, Area 52. Our government captured an alien flying saucer, and they stored the salvaged bodies and technology in an underground vault. Everyone was involved. The FBI pigs, the military pigs, even the goddamn King President Pig himself. Check this shit out. What? Area 52, Area 51, over here, Area 48, Area 56, all over the Southwest, Nevada, New Mexico. It's one gigantic complex, and it's connected by underground train tunnels. look at the pictures. Plasma guns, mind control, anti-gravity engines. And after our coward-ass government surrendered to the fucking Nazi pigs, our new masters took over all these bases, and they kept doing their own experiments to further their own fascist agenda. Look at this. This whole thing is the Area 52 military compound. Up here,
The Nazi head honchos installed the fucking Oberkommando. But down here below, there's a cavernous vault full of all kinds of weird-ass technology, alien shit. It's all down there. Now, I haven't seen it myself, but it's there. Well, whatever it is, it ain't Martian. No, okay, all right. Nobody knows for sure exactly what kind of technology we're dealing with, but it's most likely space alien-based. It ain't space aliens. How the fuck do you know? Are you some kind of expert on all things extraterrestrial now? Look, I've been a lawyer a long fucking time, and I know a motherfucking conspiracy when I see one. Now, okay, I'm not saying it's space aliens, right? But it goes without saying it's fucking space aliens. So, I got a nuke in this here fire extinguisher. Okay. Cool it. I did not mean to rile you. Grace told me that you know a way into the Oberkommando. You get me in there, I will use this nuke to blow the top brass of the Nazi leadership to smithereens. Yes! Yes, of course! That sounds so good. I'm here to help. Papa dug these tunnels to the underground train system that connects all the top secret military bases. This tunnel goes right to Area 52 cargo train loading depot. All right. Now, you should put that nuke in this backpack to keep your hands free for shooting. All right. Lots of Nazis down there. And other things. Now, I'll keep in touch on the radio. Help you out. Hey, stay frosty, Blazkowicz. Tak tohle byl úplně, ale úplně jináčí level Magora. Proboha. My jdeme teďkon teda raidnout Areu 52. And you'll end up at the Area 52 cargo train loading depot. Fastest way to Area 52 will be to hitch a ride on one of those cargo trains. Nejdeme raidovat Areu 51, ale Areu 52, protože prostě slyšeli jste blázna, jo, možná toho napovídal i zbytečně moc, ale napovídal, co napovídal, a je tomu tak, no, já jsem se měl tolik zbraní, ty vole, jak se mi s tímhle si podařilo projít, až se, kurva, to úplně nechápu, ale, a... Jo, prdele, to je tak blízko. They got rocket trains now. Aha. Ale je to teda pořádně velký. Takže asi prvně půjdeme trošičku po stealthu. Co mi na to? A když se to posere, no tak je prostě postřílím to klasicky. Můžu tady nenápadně slíst po tom žebříku. Spíš ne. Dobře, tak to úplně nevyšlo. Teď jsem chtěl, nechci vykouknout takhle bokem, no to už jedno. To, aby u... Cipni. Dobrý, na tajňačku, jeden. Taková otevřená díra tady, tak skočíme tam, doufám, že tam nikdo nebude na nás koukat. Ne, nikdo tady není. Kolik mi teď půjdem? Abych to vzal možná hnedka té rovně. Zase opatroníč. Ty vole, to je vejška, to je vejška. A já to skočím, to jumpnu. Dobrý. Nikdo se nevšim. Oh, vylepšováček. Tak co si jdeme vylepšit? Tohle myslím, že se mi u toho samopalu bude hodit. Teď máme bubínkový zásobník. To znamená, mnohem větší. Respektuje dvojnásobný, mám taky pocit. Kde máme šéfice? Gewalt führt nur zu noch mehr Gewalt. Das stimmt, Karl. Gewalt ist niemals in Ordnung. Niemals. Was für eine Gesellschaft wäre das, wenn ich jeden töten würde, der meine Ansicht nicht teilt? Kriegsgebiet, Karl. Das wäre ein Kriegsgebiet. Zum Kotzen. Ja, tak bist du dabei, die Naskowe. Ja, und du? Auf jeden Fall. Vielleicht sind wir in einer Tunnelschwadron. Hoffentlich. Wir arbeiten doch gut zusammen. Ja.
Tak ty jsou dobrý. Oni neradí, když někdo zabije někoho kvůli jinému názoru. A jsou v nacistický armádě, no tak to je panečku něco tohle co. Kde je ten komandant? Byl asi tamhle nahoře v té řídící věži, jakoby, když to tak řeknu. A na hovno je, já... Jak se ty proplíže, to mě uvidí podle mě, když tam půjdu. Já bych ho zkusil zabít, ale... Ne, zkusím to. Umři. Dobrý, a nikdo si to nevšim. To je pohodička. Se kouká přímo tím směrem. Já nevšim si toho. Žádu nenápadně dále. Teď on tady sekerou zabiju. Toho bastarda s čapicou. Už je ta... Jo, jasně, že je tady. Tak pojď. Ukaž se mi. Každou chvíli tady. Hop. Hehe. Čokle, chytej taky. Čokle nezabije jedna sekera. Já jsem se lehl. Rychle zabití velitele. 5 z 5 už mám. Teď jsem si dal zbytečně moc zápek. Teď nikoho asi tajně nezabiju, když jsem tady. Ojoj. Tak to je pěkný. Teď zase jsem vzal zbytečně APčka. Zase. Tak a já tady jdu. Ještě dokud mám překročený limit zdraví, tak si teď chci dát nějaký kilík. Tajnej. Dobrý, mám. Že se mi to započetlo. Ty dva asi ale nezabiju. To už asi tajný nebylo, co? Nebylo. Jaj no, tak nic. Nepovedlo se. Dáme zapáčku. Nevím, co to udělalo. Ale něco určitě. A to něco, co to udělalo, bude určitě velmi, velmi dobré, velmi prospěšné pro mě. Ty krávo, tamhle zase ten macek s laserem. Jaha, tady ten po mně střílí. To se mi... Ježišmarja, se tě lek, co jste zač? Co to je? Ty jsou celorobotický. Já jsi říkal, že jsou nějaký divný. Chytej granát, blbečku. A seď mrtvej. Ty jsou celorobotický tam ty ale. Hej, kde máš hlavu? Okay. Tak už jsem mrtvej. Rocket engine is on the tracks. Get inside and fire her up, old man. To zní jako plán. Tady jsou tady ještě nějaký životy, tady jsou nějaké papéry. Deník neznámého nacistického vědce. To se mi číst nechce. Nějaká kartička zase. Životky, náboje, další náboje už mám plno, ale... Tak běžíme nasednout do našeho vláčku, raketáčku. Kde pak se nastupuje? Já asi nastoupím tudy. Oba je nejjednodušší pro mě. A jdem, vyrážíme přímo vpřed. Mně se líbí, jak vždycky vlastně k čemu přijde, to umí ovládat. Umí si jezdit. Já jsem jenom zapnul tímhle s tím ten pohon, co to je bro? Co to je? Brokovnice a rotační. To králo, to bude lahůdka. To je lahůdka. Pic. Ještě neoblečený. Ani neoblečený na mě přišli. No tak to je skvělá zbraň. To je skvělá zbraň, doufám, jakmile budu mít nějaký vylepšák, tak to si chci vylepšit. Protože prostě, brokovnička. Cípni. Co ty tady po mně? Dokonce už jich je tolik, že se mi zasekávají ve dveřích. Tomu jsem spíš ustřelil tak ruce. Pravděpodobně. Pojď. To se mi líbí prostě. V něm přijdu, vymrdnu s nima a jsou mrtví. Tak a můžeme jít buď dolů nebo nahoru. Tam se mi buguje textura, tam se mi nechce jít. Pojďme nahoru. Ten signál. Tak vypadá to, že tudy mám jít. Tak sem půjdu potom. Ale já bych chtěl ještě... Ještě bych chtěl na chvíli do... dobrý. Ještě bych se chtěl podívat teda, co je dole v tom případě. To je hodně zajímavý průchod tady. A tady mají na mě připravený už nějaký ty zmrdy robotický. Ty se aktivujou asi až tam přijdu. Proč je to tady tak klíčka ty? Teď on vyletu.
jsem někde vylezený, ale nevím kde. Já se zkusím vrátit k těm robotům tady. Vy se aktivujete nebo ne? Doufám, že ne. To by se mi vůbec nelíbilo. Náboje beru spousty nábojů. Doufám, že mi nikdo nevystřelí. Doufám, že mi nikdo nevystřelí do ty krosny, co mám na zádech, protože mám takový pocit. Spíš jo? Tak se prober. No, ten už bude spát na wicket. Tady další si dává šlofíka. Ty svině. Robotická. Nechám tady žádný roboty pojebaný mě zabíjet. Vůbec. Nazar. Aj. Čau. Cipni, dechni. To je super zbraň tohle. Aj. No tak, umři, ty to nevydržíš tolik. Vím, že toho tolik nevydržíš, nelži. Nedělej vůbec. Dobrý, ten už je mrtvej, tohle co, taky zabiju. Je ten šéfis, ten bude tady nahoře, ne? Dechni. Pane velitel, pane komandant, teď se oddaluju. Pan komandant musí být někde tamhle. Víte komandanta? Já ho nevidím, střelím ti nohu. Tady někde bych ho čekal, ale tady není. To je v prdeli. Tam musím zpátky dovnitř. Tak na to beru tu brokovnici. Přebiju si. Komandant. On přišel přímo ke mně, no to je debil. Jsem neviděl. Je to ještě, jo, tady je nějaká řídící. No, rádiová stanice spíš než řídící. A já pořád pokračuji tedy dopředu. Uvidíme, co tam najdu. Budu zase vnitřkem, trochu je tady prostřílet. Někdo po mně. Já! Vy svině, robotický. Nemám vás rád. To počkat, co to umíš? To vůbec, kdo ti tohle povolil se takhle hýbat? Kurva, to jsem nějak nepobral teďkon. Oni jsou nějaký dobrý. Jsem tam byl a najednou jsem nebyl. Já jsem nechtěl vystřelit. No dobrý, nikdo si to asi nevšiml. Tak dobrý, já to tady teďka mám potajnu. Protože... chci si zabít toho velitele. Pane, prohlídka, kontrola... Aha, životy. Já nic neslyšel. Já jsem vůbec nic neslyšel. Kontrola... Tejbe. Hihihi. Nádhera, jak se svalil. No, tak tenhle si mě všimnul, ani rychle. Cipni. Já jsem dobrý. Jsem tak dobrý. No pojďte. Zmizík. Kde je další? Další pán na zmizíkování? Ještě někdo na zmizíkování tady je? Jau. Odkuď? Drone, posranej. Jsem vůbec netušil, co po mě střílí teďko. Na. Můžu to jumpnout. To přečampuju až sem. A jdu na ně. Jsem byl já. Týpni. Aj. Došla munice. Zapití do hlavy 50-50. Nice. Ano, a seru a jdu dál. Tady vím, že jich bude dost. Tak rovnou pojďte. Čau. Jsi ještě v kajutě tady. Jsi umřel? Už umřel. Beru, tady potřebuji víc armoru potřebuju. Beru tu brokovnici zase. Aj, vy jste ale daleko. Jste daleko na brokovnici. Pojďte blíž, nebo přijdu blíž já. A to nechcete. Tohle střelbu si brokovnice, to úplně, jak se to otáčí, ne, jak to rotuje krásně. To je skvělé, nehybej se, svín. Na, tady je to velicí zařízení, chcípni. Vy brokovničáři, umřete. Dobrý, nemáte na mě, mý hovno. Ty jsou teda, mi přijde, oproti New Orderu, tak mi přijde, že jsou vodos jako s nás všichni zabitelnější. Hodně dobrý. Co mám jako s tím udělat? Já nemůžu nic dělat. Já jsem na to položil ruku, ale... Jde dopředu. Supermax.
Tyhrohau, tak my jsme to pořádně rozjeli. Teď jenom vidím, jak se tady něco před náma objeví. Já to tam brutálně nasypu. No! Neříkal jsem to? Neříkal jsem to náhodou, Blasku? Ach jo. No to je v piči, on je 200 metrů někde daleko. Tak musím najít. Jajajajajaj. Cipni! Cipni! Ještě někdo? To co jste... To co jste právě viděli? Já to můžu klidně zopakovat. Já jsem tě varoval. A na tebe taky. Na tebe si to potřebuji dvakrát. Aj. Tak možná víckrát. Ale mě došlo náboje. Umři, umři, umři. Dobrý, už je to mrtvý. Já potřebuji najít, kde je ten s tím poplašňákem. Taky si potřebuji vzít. Taky si potřebuji vzít. Ah, nějakou normální zbraň. No tak umři. Tu. A jdu na ně. Jau. Běžím. Sklouzni se. Běžím, sklouznu se. Kam to tudy vede? Někde pod nás. Nevím, jestli chci úplně dolů. Ale už jsem tady, tak co udělám? Beru si životy. Můžu jet dolů? No to je blbý nápad, já to radši čempnu sem. Kurva, tudy nemůžu projít. Co mě, co mám teď dělat? Kudy mám teď jít? Vězu mě nějak nahoru, nebo... No co teď bude? Já potřebuji nahoru. Bastarde. Prý hlavinka, další. Ale... Do prdele. Můžu jít tudy? Můžu jít. A dobrý. Já jsem myslel, že to bude taky to kluský, po čem spadnu, ale já nemůžu nahoru. Já můžu jít jenom dolů maximálně. A to mě je docela govnu. Co tady mám jako dělat teďkon? Prosím pěkně. Je to žebřík někde? Jo, on tady je žebřík, kde jsem skočil. Tak to je ono. Nech. Jsem si to. Nech si to. Nech. Ty zdechni. Ty taky zdechni. Pojďte další. Pojďte ku mně. Oj, tak ty ke mně nechoď. Ty ke mně nechoď. A tak jo. Ale tak jo. Kurva, on ještě není mrtvej. Umři! Dobrý. Beru si tvoji laserovku. You need to shove that nuke right up in their filthy Nazi nerve center. The Oberkommando is situated at ground level directly above the cavernous vault with all that alien shit inside. You gotta haul your ass on up there, baby. Takže já musím nahoru, OK? Ne, není problém. Tady už naštěstí nikdo teďko nechodí, i když je poplach. Ale mám takový pocit, že až aktivuju tu jednu stranu, tak se tady zase objeví. Tak já to jdu aktivovat. Stání za páčku. A jdem nahoru? Nebo jak to bude teď fungovat? Jo, ono se jenom jedna strana. Tak to je fajn. A jedeme s celou tu plošinou. O, no jo, už je tady. Už je tady. Jeden. A pojď ty blbečku. Ty taky. Jsem úplně nevychytal, jak mi došly na B. No každopádně, už natáčím 36 minut, to je času až. Já jsem rád, že jste si dívali, zatím se mějte a v příštím díle se dostaneme až nahoru a položím mi tam tu atomovku a odpálím mi tu zastaraný náckovský svině. Zatím, dár.